Ahoj, dneska bych vám chtěla v tomhletom rychlovlogu něco ukázat a dát pár tipů na vánoční dárky. A prosím pěkně, mně se dostalo takhle, nevím, jak to uvidíte, jo, takovou vánoční ozdobičku, kterou vyrábí jeden pán s paní, je to pár teda, a vyrábějí různý takovýhle věci ze dřeva. Dělají to nějakým laserem a samozřejmě, abych nezapomněla, můj nový merch je tady, jo, krásná praktická vařečka, kterou ode mě získáte zase za nějakou prostě výhru, jakoby, jo, když uděláme nějakou prostě zase nějakou soutěž. Prosím pěkně, kontakt na toho pána vám dám sem dolů a co je pro vás hrozně zajímavý a motivující, že normálně, když zadáte kód Evelina 5 u vaší objednávky, tak máte 5% slevu. Takže proč nenakupovat? Jo? Je to takový dobrý tip na vánoční dárky, když ještě nemáte něco, nebo nemáte vůbec žádný vánoční dárky. A tady mám třeba krásné Vánoce. Jo? Pán to vždycky takhle hezky zabalí. Má tam teda reklamu a odkaz na svůj kanál, kde on má na Facebooku, ho najdete. Najdete ho na Instagramu. Najdete ho někdo i na TikToku. Ale lepší je, když se s ním spojíte osobně. Přes e-mail, nebo zavoláš a určitě se domluvíte. Věřím tomu. Protože pán je hrozně šikovnej, příjemnej a určitě vám vyjde vstříc. Můžete se namotivovat různýma obrázkama, které vám tady ukážu, co všechno jako je schopný vytvořit. Vytvoří vám i něco, co si vymyslíte sami. Když mu to detailně popíšete, nebo si zavoláte, nebo si to vysvětlíte, tak určitě se domluvíte. Úplně jednoduchý. Nejedná se, my nemáme žádnou spolupráci domluvenou, ale já jsem o něj úplně hrozně nadchl, tak jsem mu slíbila, že mu udělám reklamu. Takže se omlouvám, jestli někoho tady teď jako zdržujem, tak to klidně vypni. Jo, nedívej se na to, ale já chci tomuhle panovi opravdu trošku teď pomoct se zviditelnit, protože kdy jindy než teď před Vánoci, že jo. Takže on mě potěšil tímto mým dárkem. Nevím, jak to mám zase natočit, abyste to viděli. No vlastně nějak. Jsem celá já live. A dělá opravdu krásné věci. Je rychlej, spolehlivej, na čem se s ním domluvíš, to tak fakt je. I když teda ze mě měl trochu strach, se jako přizná. Ale ne, tak víš to. Domluvili jsme se a opravdu krásné věci dělá. Já vám tady právě jako si máte z čeho vybrat. Kdo máte Instagram, určitě se podívejte na ty jeho stránky. Na Facebooku, jo, kdo byste měl Facebook, nebo prostě byste ho chtěli najít na tom Facebooku, tak ho tam určitě najdeš. Je to laser výrobky ze dřeva Radsuk. Jo, Radsuk, tak jak to slyšíš. Já vám to samozřejmě dám do závěreční obrazovky. A dám vám tam i jakoby, tady tohleto vám ofotím, jo, abyste se na to mohli podívat. No a jak jsem říkala, nejlepší je se s ním domluvit buď e-mailem, nebo teda na tom Instagramu, a nebo teda má svoji e-mailovou adresu, co jsem vám říkala, že jo. A telefonní číslo, jo, mají dvě, asi jedno je na paní, jedno je na pána. Opravdu příjemný, rychlý, takže kdo scháníte ještě teď na poslední chvilku vánoční dárky, tak nech něco vyrobit. Hele, ať už to máš baňku s jménem, takhle jim musím ukázat, abyste to viděli, jo, baňku s jménem, nebo prostě různý dozičky pro děti na zoubky,
Jo, krabičky, nebo prostě vzpomínkové krabičky, nebo velký šeky s prachama. Prostě u něho si myslím, že si vybereš. A když zadáš, ještě jednou to zopakuju, ten kód, napíšeš si do té objednávky k němu. Hele, já jsem to viděl u Evelíny na kanále a dáš tam Evelína 5, je naše heslo, tak máš 5% slevu na jeho výrobky. Takže si můžeš objednat buď to, co on už má a vyrábí, ať jsou to lapače snů, ať jsou to krabičky na víno, jo, nějaký dárkový, nebo narození miminka. Dočekáte miminko, jste babička, dědeček. Tak pojď do toho, objednej si tam takový štítek s miminkem, bude tam napsáno jméno, datum narození, čas, hodina, prostě, hele, v lidský fantazii se meze nekladou. Takže jestliže máš fakt zájem a scháníš dárky na poslední chvíli, pan to posílá přes zásilkovnu, a nebo jak se domluvíte, jo. Je opravdu rychlej, spolehlivý, doporučuji ho ještě jednou. Hele, nechci ho vychvalovat tady do nebe, to samozřejmě každý má asi to svoje, ale ode mě pro vás je to fakt dobrý tip, protože jako mě ten pan nadchl a jsme v kontaktu, takže cokoliv jakoby potřebuju pro vás, tak mě udělá. A to samý udělá i vám. Jo. A právě, že když teda zadáš Evelina 5, tak to je taková dohoda teď pro vás, abych vám dala všem něco, aspoň nějakou maličkost, a měli jste o to zájem, tak budete mít ještě 5% slevu. Což je dobrý, ne? Hele, no nekup to za ty prachy v dnešní době. Ne. Takže ještě jednou. Nezapomeňte, tady telefonní čísla. Takovýhle věci on vyrábí. No a určitě se s ním domluvíte. A nezapomeň. Tato objednávka, která bude do Vánoc, tak je s 5% slevou. Samozřejmě, že můžeš napsat tomu pánovi i v průběhu roku, to je jedno, na narozeniny třeba, když budeš potřebovat někomu dát dárek, není problém, napiš Evelina 5, máš 5% slevu. Je to neomezený. Je to neomezený, protože spousta lidí toto video vidí později, někdo ho vidí dřív, někdo ho vidí později, někdo na to narazí až po Vánocích, co se dá dělat. Ale určitě doporučuju a pojďme mu dělat kšefty. A když už mu nebudeme dělat kšefty, pojďme mu dělat aspoň reklamu, protože on si to zaslouží. Mějte se krásně a u příštího vlogu zase čau.